Zdravíčko pařani, tady je opět Matrix XXL, vítám vás u druhého let's play ze hry Uncharted 4 na PS4 a jdeme tady konečně si trochu zašplhat, jak tady řekl, jak se jmenuje, já jsem úplně zapomněl, jak on se jmenuje, jak se jmenuješ, prozrať, nestuj jako poleno, dobře, to je jedno, on chce prostě tady ze staré věznice nějakou věc prostě nebo něco, prostě podíl z toho pokladu, co tam najdu. Že jo, řekl mi, že tam je, jo, tam je stůl a tam jsou nějaké věci, které potřebuji. Že jo, jdem na to. Já většinou, když hraju Uncharted, tak prozkoumávám celý svět, takhle. Protože to šacuju kvůli těm pokladům, takovým těm sběratelským předmětům, co tady jsou. OK. Teda nepřijde mi, že by hra jela 60 snímků. Mě, jako, nějak se mi nezdá. Já bych řekl, že právě, že to jede tak, takových 30, stěží 30. OK. Asi tadyhle, jo. Můžete pohyb při sklouznutí. Piece of cake. Jo. OK. Tak jsem tady. A co zde? Mně se líbí, jak přijde prostě k nějakému předmětu a dotkne se ho. Svou andělskou rukou se ho dotkne, teď to ale neudělá. Bohužel. OK, tady něco ve stole. Lano? Bingo. Now we're in business. OK, s rozmlácenou hubou. Úplně stejně prostě máme rozmlácenou hubu jako na začátku mladý Nathan. Tady nějaká studna. A je tam dno. Je! První pokladík. Nalezen poklad, ukáž. Tyjo, hej, vypadá to detailně. Ještě detailněji než ty poklady, co nacházíte v Tomb Raider. Tyjo, hej, ten detail. Úžasné. A dali si na tom záležet, já miluju dobrou grafiku, ještě dobrý děj, dobrá hratelnost, všechno dobrý, oh, Naughty Dog, yeah. Jo. OK. Já chtěl jsem to tam dát kolmo, je to celkem dobrý. Tak, piece of cake. Takže tam se mám dostat, úplně až vzhůru. Tadyhle je nová věznice a tam je stará věznice. Opla. Grappling hook. Here we go. Tarzán. Ono v každém let's play to bude jinak. Buď mě bude slyšet méně nebo hodně, protože nikdy ten mikrofon si nedám tak daleko od huby. Nikdy on nenastavím úplně přesně, zkusím to i se skokem. Jo. No, ty detaily těch listů. Já jsem se lekl. Jo, tady vidím další. Jo, tady. A vždycky, když chcete někam prostě, tak takhle prostě můžu různě si to korigovat. To úplně peckový, já tam už ne. Já jsem vyšel. Tak jo, kam máme výhled? To už máme jenom moře. Ukáž, jak vypadáš, Nathane? A jo. Vypadáš k světu. Vypadáš nejlépe, ve své nejlepší formě. Ua. Nice. Tady. Aha, tady je sloup, na který můžu vylézt. A tak podívám se tady, co tady je, proč tadyhle je nějaký ohníček. Jako by tady byl taborák. Ale jinak nic. Odsud žádná římsa, na kterou se přichytit a tak dále. Vyhlídka, na kterou vylézt. Tak já se tadyhle opět, a zkusím ještě tady. Jakože bych mohl skočit do vody. Vůbec. Tak, tady.
find the highest cell. Tak konečně jsme na tom, na té stavbě, kde máme být. Nechtěl bych zažít tenhle ten pohled. Tyjo, to je hodně blbá práce tohle. Takže tam nebo tam, já vidím tam stěnu, tady stěnu. Ale vypadá, že jsem, protože tam je ta cela. A tak ne. A nebo ne? Můžu se tam vrátit na tu římsu, i když už je zničená? Ne. Nevadí. Ono, jsem četl, že... Ukaž. Četl jsem, že prostě bude více cest a prostě některá z nich bude slepá. A prostě jenom na vás bude, jakou si zvolíte a jestli jste si vybrali tu správnou. A teď jsem si vybral tu špatnou, takže tady byl příklad lidí. Au, se lekl. No, co je? Ne, tam už ne. Okay, tak tady máme volné okno. Okay. Where to? Podržením L1 a páčky, levé páčky zatáhněte za lan. Super. A já se tady podívám ještě dolů. Another treasure. A co jsme to získali teď? Nožík, kapesní nožík s... Nevím, z jakého století. Vypadá velmi prastaře. Co pak je tady za dopisek přečíst? Jíš, I thought the modern prison was bad. Dnes odpoledne jsem... Jestli to nějaká... Na pirátské lži nemám trpělivost. A ano, pirátům nikdy nic nevěřit. Počkat, ještě on to vede dolů. Ne, tam je to zatrasené. Can barely believe this place is still standing. Spanish sure knew how to build a sturdy prison. I wonder how many pirates died here. Hey, not gonna lie. This is pretty awesome. Jako mě baví třeba jako běh, sport a takhle, ale posilování, ale aby tomuhle říkal, že tohle je bezva, prostě nemá adrenalinu dost, je to jasný. Tak konečně jsme v té celé asi. Here we go. Burns his cell. Cell? More like a suite. Okay. Where to begin? Tohle to vypadá, že tohle to je nějaký. All these squiggles and scratches must mean something. Puzzle. Sun and moon. Alchemy symbols for gold and silver. Wait a sec. I saw something like this on the letter. Si ho přečtem. Well, that's part of the symbol. Okay, můžu, nemůžu ho, můžu ho přečíst. Jo, tohle se ho nám odrecitoval, takže nemusím to číst. Here's the other half. Aha. Now then. That's more like it. Okay, got a zodiac symbol. Sagittarius. Takže střelec a štír, okay, takže hledáme tyhle dva znaky. A já už vidím jeden. Tam je. A ještě štír. Tam je. Ne. Ano, to je ono. OK, takže... Počkej, k tomu je přiřazené nějaké římská, jako římská číslice. OK, k tomuhle je desítka. A tam k tomu je dvojka. To znamená, že bych měl zmáčknout desítku a dvojku. Tadyhle, nebo něco jako, já nevím, jestli zmáčknout. 10 a 2, aha. Určitě, takže 10. 10 je kde? Buď to bude tak. Kde je X-ko? Hledejte X-ko. X označuje místo. Hmm,
Roman numeral 10. Nothing. What did that letter say again? Tak, buď to bude... Tak jako nic se nestalo, ale... No, ale zkusím ještě zmačkat tu dvojku. Ah, nope. Did I miss something on the letter? Ale tam už nic nebylo. L3 stisknete a nic se neděje. Tady už nic není. Ale jak je to prokopírované na druhou stranu, to slunce? Pěkně. Sagittarius. Roman numeral 10. The Scorpio sign. And a Roman numeral 2. A nebo to bude jakože součet. To by znamenalo... X and II. Jo! Kříž. Ježíš, ale je, to asi nebude Ježíš, protože takhle se přece nepřibíjelo na kříž, to je blbost. Co to znamená? To nám nepřeložíš, nejtne, no tak, ne, nechá nás v tom. Ale krásná práce, dřevo a zlato. Krása, krása, krása. Takže jo. Jakou to má hodnotu? Co? Prodáme to? Vlacha ti něco nesežere ruku. Já totiž lidi hru nemůžu dát více nahlas a Vermidia mi to prostě nepovoluje tu hru dát nahlas. Okay. Podržením L1. Down we go. To se spust? Jo. Kurňa, on to lano snad sere nebo co? Má pěkně dlouhé lano. Ej, viděli jste teď ten efekt, jak prostě se to lano klouzalo s ním? To bylo dobré. Krása. Okej. Okay. Careful. Careful. Koukám teď, že by... Jo. Člověk se musí fakt soustředit, aby neudělal nějakou blbost. Dívám se pod sebe, jestli tam náhodou, já se pořád dívám po těch pokladech, já prostě tak si všechno mít vyzbírané, pá, ty jsi se lekl. Já jsem z toho venku. Vargas, jak Joe Vargas, Angry Joe. Pecka, tak teď si mám jako vybrat, jestli tam ať, to bych asi špatně dopadl, tak tam vím Římsu, tak tam radši. Tak teď jsem viděl všechny svaté. Tohle bylo šílené. To jsem nečekal, že tam skočím. Ok, prošacujeme to tady. Jako ty poklady to není jako nějak třeba prostě sbírat nebo tak, ale tak jako pro zábavu. Trochu si prohlédnout okolí. Now we're talking. Nahoru ne? Nahoru nikam už. Hej! More. Asi ne. Okej, ne, tam je šikma střecha. No snad jsem...
Aha, snad jsem nevynechal žádnej ten, žádnou relikvi, to by byl zklamán. Podívám se pak. Vy se to radši ani neozvíte. You made it. What'd you find? Greg? What? Place was picked clean. If there's a clue hidden up there somewhere, I couldn't find it. Are you sure? Were you looking in the right place? Maybe I missed something in the letter. There could have been another tower that collapsed centuries ago. Yeah. There any plans to this place? You know, like blueprints? Jak on to úplně zadupal do země, to, že něco znašel. To je hajzl. Go look through those, okay? See what you can dig up. Meanwhile, I'll talk to Sam. He's our Avery expert. Maybe he can make sense of this whole mess. Right. I'll look through the files. Yeah. Turn around. Yeah. A zpátky domů. Welcome home. When you're done talking to him, come and find me. You got it. Gringo, if I catch you fighting one more time, 1 week in the hole for you. That's a nice acting, Varys. Almost as good as mine. Že má promluvit se Samem? Počkej, Sam je tady taky? Jak se tady dostali oba dva? Lo siento, chicos. Tengo que irme. Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti, eh. Jesus, they worked you for good, you all right? Just another day at the office. Come on. Hey, whoa. You're gonna keep me in suspense, are you? You were right. No, we were right. Nah. You just gotta find Rafe. No, and... Rafe. Don't start, please. Oh, come on. Like you said, we did this. You and me. Now this rich asshole comes in on the tail end. How long have we been trying to get in here? We had some leads. No, we didn't. Okay, not one. So like it or not, no Rafe, no Vargas, and no getting in here. Speaking of Vargas, we got a problem. What kind of problem? Did he let you into the old prison? Yeah, he did. Right. After he read the letter. So how much does he know? Enough that he wants a cut. Yeah, shit. Rafe, if anybody else finds out about this... I'll work it out with Vargas, don't sweat it. Right now, let's get on to more important matters. All right, let's find somewhere a little more private. Yeah. All right, coast is clear. Okay, so what do we got? Oh shit! Huh? Hey, may I? Just be careful, okay? Wood with gold and silver inlay. It's well made. It's hollow. Why would one of Avery's men go through the trouble of hiding a cheap crucifix? It's not a crucifix. Technically, a crucifix is a representation of Jesus. It's not Jesus. Well, you're right. There's no crown of thorns. He's tied to the cross. Well, if it's not Jesus, then... Read the inscription. Digna factus recipimus. We receive. You receive the due rewards of our deeds. Yeah. Look at you. That's a benefit of growing up in a Catholic orphanage. Ta mimika těch tváří je úplně úžasná, všímejte si. What's the connection? Guys, let's just pretend I skipped all of Sunday school. During the crucifixion. Jesus is placed between two thieves, okay? One of them mocked Jesus. The other one, this guy, was penitent. He accepted his punishment with grace. And Jesus brought him to paradise. Penitent thief. Yeah. What? You figured it out? There is a cathedral of St. Dismas in Scotland. Wait, the last sighting of Avery was in Scotland. That can't be a coincidence. No. You know, I had my doubts about you too, but... Let's find Vargas. Get the hell out of the shithole. Oni se tady dostali jenom proto, aby našli tohle.
Uh-oh. Let me guess, this is the guy you picked a fight with? To bude problémy, velká rvačka. You know, so many friends. Te dije que no habíamos terminado. Mira, ya nos ganaste, ¿okay? Muy tarde para hablar. Aquí no sales. You know what? Tú no te metas. Okay. Já mám rád tyhle rvačky. Body me. I didn't hear you volunteer. Guys, save it for later. Protože jsou záživné, ani nemusíte vědět, co já mačkám. Stačí, když se díváte. Buenas noches. Buenas noches. Aha, kotoul se vyhnul úderu, okej. Okay. Pomoč mi. Hezky! Ty krása. Krásná práce. A další, na mě tady už nikdo nezbyde. Banda plešounů, jeden jako druhej. Co je králi plešounů? Jeb s tebou. Hora de irse, gringo. Sam! Some help here! Get up! Tyjo, tohle to bylo složité kombo, vlastně musel jsem zmáčknout několikrát trojúhelník, abych vůbec... Už jsem se lekl, že máš každé tlačítko, tu máš. Espera. Ya basta de hablar. Alguien más necesita que le recuerde las reglas. Alíñense. ¿Qué es esto? ¿Eh? Dame. Are you bringing in contraband, Fergus? ¡Cállate! Who do you think you are? ¡Llévalo a su celda! Trae los gringos a mi oficina. Tak nakonec Vargas dostal to, co chtěl. Déjanos. Déjenos. Too long enough. We almost got killed, you know? You still might. Vargas? Seriously? Oh, I didn't find anything. It must be in a different tower. Well? How can I say? I was raised Catholic. I always carry one. Funny. Hey, look. It's worthless, all right? You think I'm an idiot? Okay, you want to renegotiate, fine. Stop acting like a third world thug. Put the gun away. Thank you. We're willing to give you 10%. Think half. We're doing most of the work, 20, and you'd never find it without us. 25 equals. 25. Does that sound fair, guys? Suppose I can live with that. Sure. Maybe 400 million divides nicely by four. Looks like we have a deal. Yes, we have a deal. And if you ever cross me again. That's that. Are you out of your goddamn mind? You want to find out? Guys, what are we doing here? We're sticking to the plan. Was this part of the plan? Just follow me. Come on. Come on! God damn it. Rafe, where are we going here? The lighthouse. You
Prison Break. Konečně odsud utečem. Nelíbí se mi to tady. Sakra, už se po mě střílí, jo? Musím být mermom asi poslední. Window. Jeď. Teda běž. No, ani nevěděl, kam skáču, no. Dobré, no. Ne. Wow. Jeden hit jsem dostal. Normálně už by byl na sračky po tom jednom hitu. Pojď za mnou, ty vůbec nevíš, jak se to dělá. Jak se prchá z vězení, dveřma určitě nikdy ne. Ty něco předbíháš. Vedle, jeď, ty vole. Under the roof. Ještě říká, kam mám běžet. Neby já už bych byl ztracen. A do prdele. Bachaři. Co mi líbí ta kooperace, že prostě není ta umělá inteligence přiblblá vůbec, ani trošičku. Ty vole, hej, líbí, hodně líbí. No. Úplně u toho let's playe panikařím, úplně to prožívám lidi, super to. Fuj, smradlavý jakýsi kanál nebo nějaký průduch. Hej, tohle je vážně peklo, lidi. They're everywhere. Okay, looks clear. God damn it, this place is like a maze. Yeah, it's like they don't want us to leave or something. After this. Oh shit, this guard. Hola, amigo. Ale už je tam náš. Good to see it. Pick down that ladder for us. We're close. There's the lighthouse. Like I said. Stick to the plan. Hey, no, tam ne. Tady. Tak ty jsem si jenom tipl, že tady mám skočit. A jsem rád, že jsem si tipl dobře. There it is. Don't drop the cross. To je Joura. Sam! Come on! I'll pull you up! Sam, no! No, you hold on! Hold on! Sam! Give me your other arm! We gotta move. No, no, he's still down there. No, he's gone. Come on, the boat's just beyond the wall. No, no, I can't. Can't leave him behind. Nate, your brother is dead. Either come with me or join him. Just have it your way. Utíkej, Nate, utíkej. Sam. Oh God, no. No. I'm coming. I gotta keep going, right? Ah!
Tohle je teprve začátek, lidi. To je ještě další začátek než v The Last of Us. To teprve začíná ta hra. Teprve teď se dostáváme. Uncharted, yes. Vítám vás u nového Let's Play, lidi. Haha. Teprve teď. Takže jo, lidi, já bych tímhle s tím ukončil tenhle ten Let's Play a teprve jsme projeli úvod ve dvou Let's Play. Hej, tohle, hej, začíná to skvěle. A samozřejmě to začíná hodně dojemně, stejně jako The Last of Us na začátku. Víte, jak to začalo. A tohle to jsou obrázky z toho, z předchozích Uncharted. Ale pecka, pecka. Doufám, že se budete se mnou to sledovat dál. Co nemáte možnost si to zahrát na PS4, tak vás provedu. Většinou se nesnažím moc kupy kecat do toho. Jo, to jsou obrázky, tohle jsou, že ve dvojce na začátku je, jo. To je to horské město, kde jsme navštívili Tenzina, ano, Shambhala, ta byla ve dvojce, to bylo město. To byla taková oáza uprostřed takové, tohle jsou, že ze trojky. Jo, poušť, jak se, jo, padalo letadlo, ano. Spadlo letadlo, my jsme se ocitli, ano, u bar na poušti, pouštní město jsme zase hledali. Ano, počkej, on ten ring zahodil. OK, takže jo. Hudba tichne. Obraz mizí. A v dalším Let's Play ze hry Uncharted 4 se na vás těším, lidi. Bye bye. O 15 let později si zahrajeme příště. Takže jo, podíváme se, co bude v příštím Let's Play. Nevím, jak dlouho Let's Playuji, udělám to tak jakože od teďka už si ale budu hlídat 30 minut. Made it to the bottom. Jsem na dně. Cože? Cože? No, dobře. Kšeft v Malajzii. Takže jsme v Malajzii. Oh yes. Lidi, tak jo, na to se můžete těšit příště. Já to uložím teď, ukládání. Už se to uložilo samo a to radši uložím takhle. Díky, že jste se dívali a u dalšího Let's Play z hry Uncharted 4 se na vás těší. Matrix XXL, bye bye.